Dobrý den, vážení přátelé, mé jméno je Marťas a já vás vítám u dalšího let's play ze hry Minecraft. Abych se přiznal, tak poslední dobou mě Minecraft totálně nebavil. Opravdu celkem totálně, vůbec jsem se tam na tu mapu nepodíval. Hrál jsem spoustu jiných her. Ale včera jsem se k tomu nějak vrátil a zase mě to začalo bavit, tak jsem chtěl natočit nějaký let's play, dokud mě to baví. A včera teda, co jsem se k tomu zase po nový době vrátil, tak vám ukážu, co jsem tak nějak předělal. Natěžil jsem si trochu dřeva. A tadyhle hlavně. Tady teda žádné zásadní změny nejsou, ale jak jste si asi mohli všimnout, tak tady chybí pár redstone redstone lamp. Protože přišlo mi to tady zbytečně přeredstonovaný, fakt bylo toho zbytečně moc. Tak jsem to tady trošku ubral a myslím, že je to hezčí. Posuďte sami, ale podle mě je to hezčí. No a když se zase tady dolů, tak jak si taky můžete všimnout, tak tadyhle jsem to taky rozšířil. Už se tady samozřejmě dá trošku líp projít, vůbec netuším, proč jsem to tam tady dělal zúžení. Ale já co přemýšlím, tak já asi odkopu rovnou i tohleto. Protože... Ne, jak jsem to přemýšlel? Já jsem tady včera jsem nad tím nějak důmal, jak bych to udělal. Jo, vodně napadlo, že to tady prostě odkopu, tadyhle tu stěnu. Jo, a tadyhle tu taky a nechám to takhle. Ale zase, nevím, aby to nebylo moc široký, jo, tak taky jeden nápad byl, že bych to tadyhle to protáhl. Ježiš, jo, nějakou škytavku. Takže, že bych to tadyhle protáhl. Ale vypadalo by to tak nějak taky divně, no nevím. Uvidíme, co se dá dělat. Jinak tady sklad. Zase jsem přidal pár truhel. Jde to pěkně pomalu, protože je to pěkně náročné na dřevo. A tady už se začíná stavět ta druhá místnost. To nevím, jestli jsem vám říkal. Ale tam teda stavím tu druhou místnost. Protože chci mít opravdu pořádný sklad. Takže a rovno by jsem mohl pár truhel vyrobit, protože jsem si natěžil docela dost dřeva. A jak to ještě nemám ty popisky, tak prostě nevím, kde co je. Takže zděláme třeba tohle dřevo. Sakra! Tak jsem to nechtěl. To přeházíme. Ježiš, já jsem na hrázdy lempl na kraftění. Takhle, paráda. Vyšlo nám to akorát. Máme 15 truhel, takže zase to tady zasázím. Už to mám dodělen. Ale já jsem jich vlastně ani 15 nepotřeboval, protože jelikož to tady ještě nemám postaven, tak jsem je vlastně k ničemu. Takže se vrátím do bedny někam. Třeba semka. Tak a co je dneska v plánu? Dneska bych chtěl najít junglový biom. Chtěl bych si tam přece jenom to junglový dřevo není špatný, tak bych si chtěl nějaký žeho natěžit. Ale bych taky chtěl nějaký ty kokoabincový semínka, abych si mohl udělat farmu. No ale hlavně bych rád prostě věděl, jakým směrem je, až někdy budu třeba potřebovat něco v tom biomu, tak abych věděl, kudy se tam vypravit, abych ho nemusel hledat. A máme noc, takže bych se mohl rovnou vyspat. Takže zalezu tady do postýlky. Tak a já zase do... Teď jsem si asi vzpomněl, že já mám peaceful. Já prostě nevím proč, ale dávám si peaceful. Já jsem nějaký, jsem prostě míru milovnej, no. Ne, upřímně jsem pěkný sráp a nechci moc zemřít, takže si dávám hodně peaceful. A co si uděláme?
Tak rozděláme si tady železo. Vyrobíme si nějaký nástroj. Pro jistotu ještě jeden krumpáč. Protože krumpáče dochází fakt rychle. Jeden meč. A myslím, že třeba sekeru, protože ty taky docela dost vzdělávám. Teďka jak těžím to dřevo. A rovnou teda i lopatu, ať to máme komplet. Tak jak je na tom brnění, nepoškozený, paráda. Vrátím si to do truhel. Tak, nějaký bloky mám, torčky. Torčky nemám. Tak těch tolik potřebovat nebudu. Tak ještě si přiděláme nějaký tyhle ty. Tak nějaký tyčky jsem si přidělal. Tak 41 torčí, to si myslím, že by mohlo stačit. Protože já neplánuju nikam zalejzat, fakt chci jenom najít ten junglovej biom. Tak, co ještě potřebuji? Jídla mám dost. Torček taky. Já myslím, že tohle je všechno. Takže můžeme jít. Ještě včera, co jsem hrál, tak jsem to zkoušel tak nějak prozkoumat. A šel jsem tudy. Jediné, co jsem našel, tak jsou tam docela zajímavé skály. Docela jsem se až divil, jak se to může vůbec vygenerovat. No, ale jinak samozřejmě za kousek jsem došel k moři a chtěl jsem ho teda přeplavat, ale bylo fakt daleký, takže jsem se na to vykašlal. Takže tímhle tím směrem dneska nepůjdeme. Já přemýšlel jsem, jestli se vydáme tudy nebo tudy. A nakonec jsem se rozhodl, že bych asi, že bych se asi vydal tímhle směrem. Takže jdeme. A rovnou než tam dojdem, tak vám musím říct úplně báječnou štěstěnou, já nevím, abych to řekl. Prostě příhodu, kde jsem měl fakt štěstí. Včera si samozřejmě, že jo, jedu z města na kole úplně v pohodě. Samozřejmě už byla noc a samozřejmě jsem neměl světla. Ale já jsem prostě zvyklý, že mě většinou poldové nechytnou, že jo, že prostě nejezdí. A samozřejmě, co se nestalo, jedu a najednou proti mně policejní auto. Tak jsem si v duchu řekl, jo, tak to jsem v prdeli, dostanu pěknou pokutu. Takže mě samozřejmě zastavili. První, na co se zeptali, kde mám helmu, protože tu jsem taky neměl. Ale to jsem nějak zakecal, prostě jsem řekl, že jsem si ji zapomněl a to mi prominuli. Ale to, co mi už nechtěli prominout, tak byly právě ty světla. A tamhle máme biom zimní, tak tam si taky dojdem. Ale zpátky k těm světlům. Takže, vyptali se mě, kde mám světla. A já jsem úplně, tyjo, měl nehorázný štěstí. Protože já, nevím, jestli to víte, ale já jezdím závody na bajkách, horský kola. A tam většinou, že když vyhrajeme, což já jsem vyhrával docela často ty kategorie, co jsem jezdil, tak jsme dostávali prostě takový tašky, v kterých byly různý věci, jo. No a většinou tam prostě, co jsme dostávali světla, jo, a mě to hrozně prostě uštvalo, že je dostáváme, ale včera se mi to úplně mega vyplatilo, protože já jsem si jednu tu tašku ze závodu, jsem si ji nechal prostě u rodičů v práci, jo. Už mi tam ležela, já nevím, snad rok, jo, tak matka řekla, ať už si ji konečně odvezu domů. Tak včera jsem se teda rozhodl, že si ji odvezu domů. A úplně mega se mi to vyplatilo, protože hned jak mě čapli poldové, tak výmluva, která byla, tak no to víte, já nemám světla, protože jsem si je, že ho rozbil, tak jsem si teďka jel koupit nový. A vytáhl jsem prostě ty světla, který jsem vyhrál na závodech v té tašky. Jo, fakt docela to, podle mě to vůbec nečekali. Jo, tak řekl jsem jim samozřejmě, že v nich nejsou baterky, protože jsou nový. Tak mi to teda jako dejme tomu prominuli, ale jakože úplně se jim nechtělo mi to promíjet, ale nakonec mi to prominuli. Takže v pohodě, no. Nakonec jsem vyvázal bez pokuty. Ani nevím, kolik se dává za světla. Vím, že jsou na to docela hákliví. Aspoň teda u nás, to jsem zatím slýchal. Tak u nás jsou na to poldové docela hákliví. Když nemáte světla. Tak. To tady, ty hory, ty jsou nehorázně vysoký, ty jo.
Když jsem šel na druhou stranu, tak tam bylo taky vysoký, ale až takhle. Ale našli jsme teda zimní bajon, který máme tady kousek od baráku. Což je paráda. Já bych radši našel ten džunglovej. Tady to vypadá, že to vede dolů a jak jsem říkal, mě se moc dolů nechce zacházet, takže jdu zpátky nahoru. Priorita je dneska najít ten džunglovej. Tak když si to přehopskáme. Jinak dneska je čtvrtek, což taky značí, že začíná olympiáda. Ani nevíte, jak hrozně jsem se těšil, já prostě olympiádu miluju, fakt paráda. Samozřejmě dneska teda oficiální zahájení až zítra. O, dobrá zpráva a špatná zpráva. Vypadá to, že tady je bažina, ale špatná zpráva je, že tady je moře. Což není zrovna dobrý. Takže zpátky ale k olympiádě. Hlavní ceremoniál až zítra, v pátek. Ale já samozřejmě už nějaký disciplíny jsou dneska, jo? Aby to měli trošku rychlejší, tak už nějaký disciplíny dali dneska. Samozřejmě jsem do školy dotáhl mobil, jo? Prostě při vyučování jsem to tam čekoval podle věcí. Dneska jsem nadávali snowboarding. Takže je fakt paráda. Ale co tady? Tadyhle máme tam nějaká divná láva. A tadyhle jsem doufal, že to bude nějaká rozlehlejší bažina, ale bohužel jsou tady akorát tak ty bažinové stromy, ale jinak to moc na bažinu nevypadá. Nevím, jestli mám hnědý houby, proč to tu si je vezmu. Tak, 4 to by mohlo stačit. Tyjo, a přes moře se mi moc nechce, takže asi půjdeme tamhle. Do dalšího zimního biomu. Takže tohle to budeme muset přeplavat. Tak, tady máme nějaký ledík, které ale momentálně nepotřebujeme. Tam je taky nějaký džunglovej strom, ale jinak je tu hlavně zimní biom. To mě docela štve, tyjo, ten... Já bych fakt rád našel ten biom s těma džunglovýma stromama. Teď mě napadla další věc. Že vlastně teďka nedávno byl nějaký craftcon nebo něco takového, já přesně nevím, jak už se to jmenuje tady ty kony, protože jich je tolik, že ani si nepamatuju ty názvy. Ale důležitý je, že se tam udělovali křišťálový creepři a musím říct, že mi udělal obrovskou radost, že za nejlepšího let's playera, za nejlepšího craftera to vyhrál Pedro, což jsem fakt rád, protože pro mě je Pedro fakt nejlepší let's player. Na to, že nemá tolik času, tak to fakt zvládá úplně parádně, dělá skvělý videa. A tady máme nějaký craftky, jak je rovnou zabijem, nebudem si je tahat domů. Vypadla nám nějaká kůže, což je parádní. Tak, ty taky zebneš. Jde další, tady se nám nějaká bugla v listí, ale nevadí, to nás nezastaví. Tak, kolik nám z toho vypadlo? 9 stejčků a 5 kůží. Ty pořádní kraví stejky, to bude večeře, jo. Tady máme, to tady je docela dost. Jsou to ještě prasata, ty si zabíjet nebudu, protože já bych si pak někdy v pozdější době chtěl udělat prostě nějaký prostě takovej, jak bych to řekl, statek nebo něco takového, kde budu mít prostě všechny druhy zvířat, takže až budu chtít i prasata, tak už budu vědět, kde je hledat. Tak a teďka jsem se lehce ztratil. Já radši budu tak nějak tímhle směrem, protože myslím, že zhruba tímhle směrem je náš barák. A nevím, no. Jak jsem říkal, mám za cíl... Ano, tady je ještě červená, to si taky vezmu.
cíl je najít tohleto, najít, no, džunglovej biom, ale úplně nejprioritnější je nestratit se, že to je bylo opravdu nemilý. To je tady nějaká kravka, to taky pokropíme. Tak a máme tady noc, což není zrovna příznivý. Budou vylejzat potvoráci. Sakra, už po mně něco... Zdá se mi, že po mně něco vystřelilo. Tak snad se mi to jenom zdálo. Rád bych se tady s někým zapletl do nějakých trablí. Tak. Trošku se to porozlídem, když už jsme tady. Máme nějaký uhlí. Asi taky vezmeme. Jak už jsem říkal, uhlí není nikdy dost. Stejně jako všeho ostatního. A by to mohlo stačit. Tak dobrý, dál už to nevede. Tak a co tady? Já bych asi možná... Myslím, že bych nějak mohl častěji líst do takovýhle těch děr. Protože... Moc močálů jsem nenašel, o těch bažin. A potřebuju slimy, jo. A oni jsou taky dost často takhle v podzemí. Takže budu taky pořádat nějaký výpravy na slimy. Tak, dobrý. Až se tohleto železo vezmeme. Přece jenom... Já nevím, já určitý surovin mám hrozně moc, ale určitý surovin mám prostě málo. Jo, jako třeba redstone zas tak nemám, jo, mám ho docela hodně, ale třeba já jsem si jednou taky myslel, jako mám hodně a hned jsem ho vypotřeboval, jo. Takže... Co mi teďka fakt chybí, jsou ty slime bally. Já prostě mám naplánovaných tolik farm, ale... Prostě chybí slimové, no. Já asi budu muset najít nějakou větší bažinu, tam co jsme teda jakože teďka jednu našli, ale to byla taková jakože... To pomalu ani nebyla prostě bažina, jo. Byly tam jenom ty bažinový stromy a to bylo všechno. To je ta kejvka, nebyla moc bohatá, tak jdeme zase na povrch. Napopkám se brambory. Tak. A jdeme ven. Tam už bude asi noc, co? Ty, kolik jsem tam měl torčí? Něco přes 40, co? A teď už jich mám jenom 15, ty. To fakt utíká rychle, ty. Takže já si tady sdělám trochu dřeva. A vyrobím si další torče. Tak. A už tady máme skeletona. Tak, pojď na fight. Už tady máme tak nějaký duo, tak si tam zalezeme. No a ten je taky krátký a taky v něm nic není. Ale tady máme železo, to jsem předtím přehlíd. Takže vykopem to tady všechno. Mně se teďka moc nechce vylejzat, protože na povrchu by nebylo o nic bezpečnic, než je tadyhle dole. Ale tam na nás kouká prdel prasete. Je prdel prasete. Co si to dovoluješ, ty chceš fight? Tam je další. No pojď na fight, kámo, pojď fight. No. Pohoda. Tak. Tady ta prasečí prdel, to je fakt krutý, tě. Ne, kde je prase? Prasečí prdel. Sakra, prasečí prdel zmizela. No, nevadí. Postavíme si tady komínek a vylezeme. Tak, a jak jsem předpokládal, je tma.
Já se nechci pouštět moc do bojů, takže to tady tak nějak proskáču. Absolutně zase netuším, kudy jsem přišel. Přesně proto mám rád svoji minimapu, kterou momentálně nemám. Takže zkusíme jít třeba tudy. Mám fakt úplně mega blbý orientační smysl. Takže tak. Ty krás, a já fakt nevím. Ne, to je průser. To je průser, já fakt nevím, kudy se dostaneme domů, tyjo. Naštěstí teda myslím, že mám někde vyskrýnovaný souřadnice, jo, ale... Dostane se i červený kytky, čas taky nejsem jistý, jestli je mám. Jsem žlutý. Ty krásu, a já fakt nevím. A já se trošku... Oha, levitující sníh. Ovšem. Tady ten plátek sněhu nás tady udržel, jo? Slušný. A kudy, jo? Jím, že tady jsou hory a já budem u hor, ale mně se zdá, že tyhle ty to nejsou, jo. Nevím, já zkusím ještě pokračovat tudy. Ty krás, a já fakt nevím. Nějaký creeprák. Hle, a tady jsou tady ty mutační hory. A co vím je, že bydlím blízko tady těch mutačních hor, takže je dobrý. Měl by být blízko. Vím, že bydlím někde u těle těch prostě... U těle těch mutačních hor někde bydlím. To trošku mě... Štve, že tady je takovýhle velký prostě zimní biom, jo? Já si nejsem jistý, jestli bydlím někde u zimního biomu. Z čehož vyplývá, že jsem se ztratil. Jo, to je fakt paráda. Ty krása, to mě se to... Hele, tady je další levitační sníh. Ty jo, a tak to je fakt průser, ty jo. Já nevím, jak se dostanu domů. Ne. Ty jo, tak to je fakt v háji. Hele, dobrý, přišli jsme zemní biom. A tam dokonce něco svítí. A doufám, že to není... Ne, není to to, co si myslím, ale hoří tady strom. OK. Co si to dovoluješ, tyhle? Pozor na mě, to já jsem pruďas. Chci jednu prdnu, až ti schoří límec, ty vole. Jak si dovoluje zombík, ne? Já se tady dívám na lávu a on si do mě čutne, jo. Parchant jeden nevychovaný. Tady máme velký kytky, a velký kytky ještě nemám, takže berem. Co nemáme, to berem. Tak. A láva, láva mi nic neříká. Hele, tam je pan Creeper. Sakra, spadl jsem. Nevadí. Pan Kosťák. Tak. Už to má za sebou. Seberem si tady z něj kosti. A utíkáme dál. Tady máme další ty kytky, tak já si je vezmu. Teda říkal jsem si, jak mám hodně brambor a už mi taky docházejí, ty. No fakt jídla na ní nikdy dost. Ale naštěstí máme s sebou ty kraví stejky. Které až se opečou, tak z nich bude masa, že se z toho poserem. No spíš já se z toho poseru. A slípky!
Takže ty tady taky zmlátíme. Kuřecí maso je přeci jenom taky dobrý. Ovšem, a co to vidíme, oči? Zase bažej nový stromy. Paráda. O! Víte, co je tamhleto? Já jo. V tom bydlí ten čaroděj, ne? To dnešní díl je tak mega nabitej, tyjo. Tady hledáme, ztratil jsem se, tyjo, ještě tady máme barák čaroděje. No nic, podíváme se tam, ale mi se zdá, že dneska už, že už hraje docela dlouho, no. Tak nevím. Já tady asi zůstanu ztracený a najdu se někde za kamerou, protože... Tak. Pane Harry Potter, jste doma? Tak. Pane Harry Potter. A vypadá to, že pan Harry Potter není doma. Si vezmeme jeho kouzelný kotlík. Květináč taky berem. Tak. A Harry Potter není doma. Nic. Ovšem, tam je nějaká mega hora. Tak tam vylezem, rozlídnem se a když se nevidím náš barák, tak tam zakončím díl. To já jdu někam úplně do háje a se asi vrátím. Jejka za kamerou, až se budu hledat, tak se asi vrátím a půjdu na to úplně jinak. Tak, dobrý. Ani nevím, jestli tam vylezu, ty, ono je to docela výška. Aha. Brome, si musí trošku pomoct. Ty kráso, to je, ono se to ale fakt nezdá, je to fakt docela výška, ty. Tak, zase tady pomůžeme nějakýma blokama. No je to fakt docela výška, ty. To snad nejsme ještě ani v půlce, ne? Tak, vypadá to, že se blížíme vrcholu. Ty krás, a to je fakt pořádná hora, ty. Wow. Ovšem, vidíte to, to je fakt docela pěkný rozhled. Vyskrýnuju si to tady. Tak, ještě takhle jednu fotečku. A tady už to zakončíme, no a já někdy za kamerou budu muset najít svůj barák. Takže, natoč se. No, takhle. No, třeba takhle. Takže, já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, dejte mi prosím like, opravdu mě to moc potěší. No a jestli byste mě chtěli sledovat i nadále, tak si potvrďte odběr. No a to už je pro dnešek všechno, takže aloha.